Vínem, folklorem, lidovou hudbou, tancem i zpěvem opět po roce ožilo královské město Uherské Hradiště. Už po 12. se tady totiž začátkem září uskutečnily slovácké slavnosti vína a otevřených památek. Myšlenka oslavit vinobraní vznikla před 12 lety ve sklípku ve Vinohradské ulici, kde kdysi vyrostly měšťanské vinohrady. U jejího zrodu byl také Ivo Valenta, který nechyběl ani na pátečním slavnostním zahájení. Ke slavnosti vína mám vztah mateřský, protože jsem byl u jeho zrození a tak, jak jsem byl u zrození mých dětí, tak jsem byl i u vinobraní a na ně prostě nejde zapomenout. Je to krásné, je to paráda. Slovácké slavnosti vína jsou ojedinělou přehlídkou rozmanitých krojů, dechových i cymbálových muzik a přetrvávajících tradic. To všechno je Ivo Valentovi velmi blízké. My jsme z Rožnova a ten folklor je tam taky krásný. A celá naše rodina dozadu historicky vždycky patřila k muzeu a k folkloru. A my jsme si ho jenom tady přenesli v tom srdci tady na Slovácko, protože jsme se tady všichni nastěhovali. A tady jsme zjistili, že je to ještě větší, jo? A ještě víc od srdce. A myslím si, že je nutné tomu velice pomáhat. Právě proto Ivo Valenta inicioval putování Vinohradskou ulicí, které se stalo nedílnou součástí uherskohradišťského vinobraní. V nejpůvabnější uličce v Mařeticích se tak po celé sobotní odpoledne a zejména pak večer muzicíruje, koštuje víno a proudí tady tisíce lidí. Já jsem se tady přistěhoval, mně se Vinohradská ulice líbila, no a tím to začalo, protože jsem najednou objevil, že tady je více jak 50 sklepů a některé jsou prázdné. Tak jsem říkal, musíme je zrekonstruovat, dát lidem zpátky a pak jsme si říkali, je tady veselo jenom někdy, možná nějaký pátek, tak musíme něco vymyslet. No a k těm vinobraních, té vlastně velké akci, jsme si říkali, patří to tady, pojďme to otevřít, pojďme to oživit. No, otevřeli jsme sklepy, otevřeli je druzí a najednou z toho je taková krásná tradice.